Tady kluci asi ve dvou nebo co? Takže ještě malinko upravíme pozici na startu, aby to bylo přímo proti sobě a fair play všechno. Takže připravit, pozor, start! Jedna jedna, remíza, takže pánové, znova na skroje, taky snadná, takhle to má vypadat, přímo, čistý údery, do hrudníku, do štítu, takhle to má vypadat, je to bezpečný, to viděli. Takže prověrá Lás, že zůstal si na motorce, takže jedna byla pro Hanze tady. Takže Hans vede 1-0. Zůstal se na motorce. Takže první čistý úder. Kluci se nachystaj. Jsme nachystaný. Připravit, dali. Připravit, pozor, teď. Já bych řekl, že zase Hans. A jak tak půjď dále, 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 půjď dále. Takže Hans postupuje, Pavel kurá, docela vypadá. Tak to máš, jste to máš. Ale to má,